Zdravím všechny Pokémonové šilence, mé jméno je Houbičkář a já vám vítám dalšího videa za Pokémon Let's Go Pikachu. No a nacházíme se vlastně tam, kde jsme minule skončili, a to v Saffron City. Mám pocit, že se to jmenuje Saffron City. Nacházíme se u pokémonského střediska, kde bychom dneska měli porazit Team Rocket, jestli se nepletu, a mám pocit, že se nachází tady v tom obrovském hotelu. No a že to bude hodně dlouhá jakoby jízda tady těch fightů proti týmu Rocky, tak já si myslím, že to nějak přelítneme. Jsme tady. Sylph CO. You there. Ty tam. Ano. Budou asi v nejvyšším patře. A! Je tady. Je tady. Blue. A je tady Shadran samozřejmě. A pokud sledujete Pokémony od první série, tedy Indigové ligy, tak víte, že Blue se jmenuje v originále, jakože v Pokémonech v klasických, tak Blue se jmenuje Gary Oak. A profesor Oak je jeho strýček podle všeho. Takže tak, vítej a... Jdeme, jo, Team Rocket je tady, ano. Žádné překvapení, ano, všichni to víme, jasný. Jsou tady prostě Team Rocket, okupují tohleto město a tenhle ten hotel hlavně, který budeme muset celý vymlátit, vyplenit, vydobít a porazit všechny, aby odsud vypadli, vypakovali se a Giovanni ho porazit. Tak, to už tak nějak víme. Takže, co s tím budeme dělat? Asi vyrážíme tady na cestu. Já se tady ještě podívám, tady byl 100% Pokéball. Počkej, co se děje? Jo, počkej, on vlastně s náma bude chtít Blue podle mě dát fight, I think, mám pocit. Jo, no, Pokémoni jsou vyhýlení, já si myslím, že můžeme jít asi na to. Jdeme tedy s ním dát fight. Jdeme si dát fight s Bluem, o můj bože, no tak jde na to. Já jsem na to hrozně moc zvědavý, má dva Pokémony, OK. První Exekutor. Travní psychický Pokémon. OK, no. Tady já rozhodně vyměním. Dám tam asi Charizarda, to byla asi nejlepší volba. Proti travnímu, že jo, Pokémonovi, ono je teda i psychický, což je teda druhá věc. Nemám úplně jakoby... Jakoby moc rád právě Exekutora v té psychické formě, ale budiš. Tak, můj Charizard má zatím jenom Ember, furt má Ember, toto je strašné toto. Já už bych docela rád, abych se naučil lepší ohnivý útok, actually. Ember je hroznej. OK, Ember moc nebere, takže já bych zkusil létající útok, ten je taky hodně silný proti travním Pokémonům. No, to už je krása, nádhera, výborně. Tak, to bychom teda měli. A dalšího Pokémona podle mě vybere on Charizarda. Pokud se nemýlím. Yes, Charizarda má. Takže já si vemu Blastoise na něj samozřejmě. To je nejjednodušší jasná volba, že jo. Blastoise proti Charizardovi. I když teda v seriálu, tak Blue měl taky Blastoise. Actually, takže tohle je trošku podivné, ale OK, dáme tam Surf. Jeden z nejsilnějších vodních útoků, že ano. Když nepočítám Hydropumpu, která se... Je šance, že se netrefí ten Pokémon s Hydropumpou, no to je jedno. OK, to celkem dost ubralo, ale viděl bych to tam ještě na jeden Surf. Dáme ještě jeden Surf. Dává stejně Air Slash, což je Special Attack. Což já hrát třeba nechci vůbec. Tak a Charizarda máme dole. To jsme zvládli celkem hodně rychle. To je pecka. Dostali jsme celkem dost expů a to je vše. Blue jsme celkem porazili hodně rychle. Ne jako když jsem tady tu hru hrál na Twitchi. Teda to jsem spíš hrál jakože Pokémon Eevee, ale to je jedno.
A tam jsem to trošku udělal jinak. Tam jsem vlastně chodil na přeskáčku ty gymy a podobně a prostě jsem ho neporazil na poprvý toho Blue a trvalo mi to hrozně dlouho. No nic. Můžeme jít výdajem. A nebo po schodech. Jdeme po schodech. Půjdeme určitě po schodech. Já se ještě skočím vyhýlit tady, hele. Hyper Potion. Jeden. A druhej. Výborně. No a můžeme teda vyrazit po schodech nahoru, kde budeme mít teda spoustu fightů proti týmu Rocket. Blue jsme teda porazili celkem jednoduše. Jo, vidíte to, už je tady prostě tým Rocket, týpek. A budeme mít tady ty teleporty, ježišmarja, no to bude minimálně tak na půl hodiny. Minimálně reálně na půl hodiny, než porazíme všechny tým Rocket, celý barák vybombíme a najdeme správnou cestu, protože přes ty teleporty tak není jenom jedna cesta. Přes teleporty jich je několik do různých pater, do různých odvětví těch pater. Některý jsou zavřený a podobně, takže musíme hledat i různé směry. No, já to teďka střihnu, uvidíme se na konci tady toho baráku a pak jdeme dále. Takže se uvidíme za chvilku. Tak jsem zpátky, vyšel jsem až do nějakého třetího, čtvrtého patra, teď nevím jistě. A potkal jsem tady toho Mr. Archera. Pokud si ho pamatujete, tak když jsme byli vlastně u těch automatů v vedlejším městě, když jsme poražili taky Team Rocket, kde tam měli základnu, tak tady ten týpek byl u Giovanniho. Mr. Archer, nějaký admin Team Rocket, OK? No a říkal jsem si, jako, když už jsme tady, moment, já se neslyším zvuky, tak by jsme ho mohli rovnou porazit, že jo? Proč sakra ne? Máme tady i dokonce Shadrana, což je pecka, tak si dáme nějaký ten fightík, co vy na to. Mimochodem, teďka tak vlastně expím Dragonaira, je to z toho důvodu, že tady prostě máme, že jo, tu možnost, protože proti nám nejsou jakoby bůhví jak velký levely, i když tady stejně asi radši vyměním, protože proti sobě mám Electroda, což je vlastně elektrický Pokémon a na Dragonaira by to bylo hodně blbý, kdyby jakoby proti němu bojoval, takže vemu radšiny do Queena, zemní útoky jsou účinný proti obou tady těm dvou Pokémonům. Electro, Self-Destruct, no jasný. Největší blbě na tohleto. Nejblbější, jeden z nejblbějších útoků ever. No. Vypadá to, že proti sobě už máme jenom Maka. Ne, má dalšího Pokémona, OK, má Weezinga ještě, dobrá. Tak, co já udělám? Já udělám Dig určitě a do koho? Asi do Weezinga, já mu nechám toho Maka, hele, tak ho poraž, když tak, Shadrané, se jí skočím pro Weezing dává taky protect, ježišmarja. Naštěstí je to dobře vlastně, protože ten první útok já vlastně nedělám, já ho dělám až na podruhý. A on na podruhý už nedá protect, což je paráda. Tak to je dobrý. Boomerang, OK, dvakrát, hezky, pěkně. Tak, já jsem pod zemí a zautočím vlastně až druhý kolo, takže to je pořádku, že udělal protect netka takhle na začátek. To je dobře. Teď Mak protektuje, jasně. Šmejdi s protektem a já jdu na Weezinga, ten dostal hroznou ťavku. OK, nice. Flamethrower to bude horší. Pokud tu mý flamethrower, tak je velice dobrý. Co si zvýšil? Pumpuje, OK. OK, hodíme tam crunch a dáme ho na Weezinga. Oni teďka proti nám budou nespíš zase protektit. No to víš, že jo, jsem to úplně čekal, jak dá ten protect, OK. Tak crunch nám nevyšel, zase protektuje.
Další bumerang a Mak to podle mě už nedá tohleto. Výborně. Mak je dole. Tak, co máme dál? Krásně si právě jsme si na expili úplně úžasně toho. A víte co, já dám další dig, já dám to na Reticate a ho nemám rád a nechci, aby mě ubral zase něco ten tomu Lidio Queenovi. Krásně se týká krásně i reálně XPíme tenhle ten toho Dragonaira. To je pecka. Já potřebuji VXP co nejdřív reálně. Tak další boomerang, zase na Reticate, jasně. Nemůžeš utočit třeba na toho Weezinga, ty hňupé. Tak, jdeme dál. To je nejlepší, jo. Tak já se jako cítím furt, jo. Si říkám, hej. Až dig, bomb Reticate down, to je pecka, protože nemám rád jeho Super Fang, to je taky takový IKčkový útok, dá se říct. A Dragonair má 35. level, nice, pomalu, ale jistě ho XPíme. To je pecka. Další flamethrower a boomerang boom, Weezing down, hezký. Podle mě bude mít ale stejně ještě jednoho Pokémona. Venusaur, jasně. Golbat. Máme tady Golbeta, tady já se vyměnil se Pokémona, ale zpátky na Dragonaira. Protože Dragonair má Thunderbolt, což je na Golbeta velice účinné. Takže ho jdeme vyměnit. Aspoň trošku poexpíme Dragonaira, že ano? Air Slash to nebude tolik působit, ale trochu nám to ubralo, dejme tomu. Tak a teď mi ten Thunderbolt na Golbeta. Yes. OK, dal se další Air Slash. Tentokrát na Cubona, tomu ubralo docela dost. A bum! Mohl to nezabije, Nějaký silný. OK, máme další Thunderbolt, nevadí, máme času dost. Air Slash je prostě nějaký primární útok, očividně. Cubone dostal hodně teďka. Cubone je down. To je celkem horš, blbý. Chudák. Ten Golbat vydrží snad všechno. A poslední Jolteon. No jejej, tak tady máme dva elektrikaly, nice. Třeba někdo bude rychlejší, já nebo on. Já nebo Shadran, skválně. Mě zajímalo. Jolteon, Quick Attack, aha. To jsem nečekal, že použije Quick Attack. No nic, byl rychlejší, bohužel, nevadí. Stejně nám to dá dost expu. A Nidoqueen má 46. level, nice. Peckoš. A Charizard taky samozřejmě, no jasný. Je pecky, že nám také ještě XP ty ostatní Pokémoni, to je parádička. Tak, Archer, Rocket Admin odchází. Oni... takový to opožděnej prostě, jakože reakce. Oni do něj vrazí a utečou a on teprve potom, Hele, něco jsem našel. Máme card key, to je pecka, protože teďka, tady jak máme ty zavřené dveře, tak můžeme právě použít ten card key, aby jsme se dostali do těch skrytých dveří a podobně a dostávali se dál, což je pecka, protože reálně to jsme doteď nemohli dělat. OK, Maxeter. Dobrá. Já to asi střihám dál a jdeme se podívat, co tam máme dále někde v budoucnu dál. No, nejspíš další už bude Giovanni. Tak se uvidíme u něj. Tak jsem konečně tady. Ty vole, nečekal jsem, ale trval to díl jak půl hodiny. Reálně jsem si říkal, to bude tak na půl hodiny. Max, to tady budu muset probíhat úplně všechno. Celý barák jsem prošel. Reálně jsem to dělal hodinu a půl. Hodinu a půl jsem tady běhal a konečně to mám, konečně hotovo. Šmitec. Šlus, hotovo prostě, OK. Jsem za to mega rád. Teďkrát musím najít teda ten správný teleport, který si myslím, že bude tenhle. Jo, je to on. Yes.
Yes, našli jsme ho. Nádhera. Krása. OK, máme tady znovu Archera. Asi bude chtít znova bojovat, hádám. Nebo ne? OK. Tak ne, tak nebude chtít bojovat. No tak my, tak on ho prej zdrží a my teda budeme dál. My budeme očividně dál. Tak, než se tam dostaneme k tomu bossovi, k tomu Giovannimu, tak já si musím trochu poklubit, protože jsem tady trošku expil a Dragonair už má 38. level. Když se koukneme, tak co se týče útoků, tak máme už Dragon Pulse, jsem si na něj dal, teďka jsem našel právě nedávno. Dál Venusaur, ten se vlastně nezměnil vlastně nijak, Pikachu taky ne. Nidoqueena se změnila, ano. Tam jsem dal Drill Run místo Digu, protože Dig je vlastně na dvě kola, což se mi úplně nehodí v některých prostě bojování, že on se třeba ani netrefí a já musím čekat další dvě kola, než se zase trefí. Takže jsem mu tam rovnou dal Drill Run, který je vlastně stejně, dá se říct, účinnej, možná i silnější, nevím jistě. A co se týče Charizarda, tak... Jeďa, to jsem nechtěl. Tak, co se týče Charizarda, tak k tomu jsem přidal Fire Punch, protože zatím žádný dobrý útok jakoby neovládá a reálně jakoby ten Fire Punch je takovej OK, dá se prostě, jo, ale má to 75, je to lepší než Ember prostě, v podstatě, jo. A ještě jsem dostal Flamethrower, ale ten nevím, jestli mu chci dát, actually. A nakonec Blastoise jsem naučil Flash Cannon, dal jsem to místo Skaldu, tak jsem dal Flash Cannon. Reálně na Blastoiseovi už taky chybí jen poslední útok, místo Brick Breaku mu potom dám Ice Beam, což bude poslední útok na Blastoise. Co se týče teda Charizarda, nevím, jestli mu mám dát Flamethrower, protože já ho spíš dělám na Attack Damage místo Special Attack, takže... To úplně nevím, jestli ho tam chci dát právě ten Flamethrower, místo toho tam dám spíš Flare Blitz potom, až bude se umět naučit. No, každopádně, zadrž! Náš boss má meeting, ano, náš boss prostě teďka hovoří s někým, takže tě nemůžeme pustit za žádnou cenu. OK, Team Rocket, Jesse a Jamesy, ukažte, co ve vás je, už jsme dlouho spolu nefajtili, přece jenom taky, že ano. Bude double zápas určitě. Arbok a Weezing. Já teda naštěstí mám... Jo, aha, já nemám, aha. Já jsem si nedal druhýho Pokémona, jasně. Takže moment, já si tady vyndám Nidoqueenu. To bude lepší než to druhý a počkej, co tady máme? Back. OK. Že bych vyměnil i jeho. Ale za koho? Ne, kašlu na to, nebudu měnit už. Dáme Petal Dance. Jo, počkej, to bude na všechny, to nechci. Tak Mega Drain dáme. Třeba na Arboka, let's go. Vyměníme tady 100% vyměníme za Nidoqueena, protože Nidoqueen je proti tady těm toxickým Pokémonům v... neskutečné výhodě, OK. Jde normálně na jediný hit. Venusaur dostal paralýzu, což není úplně nejlepší, ale nevadí to. Naštěstí oba dva tak jsou vlastně poison, jak Nidoqueena, tak Venusaur, takže vlastně poison útoky. O ne, mě to padlo a já jsem to neuložil a děláte si prdel, já to nebudu dělat znova celou hodinu a půl, no to ne, to nemyslíš vážně. Tak to jdi do prdele, hro, to nemyslíš vážně tohleto, celý dvě hodiny, co tady už natáčím a znova to musím dělat, to si děláš prdel. No to ne, ty kráso, no to nemyslíš vážně, že mi to teď padne, ne,
Ne, o můj bože, ne. Takovej poděl, no tak to ne. To si děláš srandu, ty vole. Ty vole, 2 hodiny progresu. O můj bože, jo, to znamená to dělat fakt nebudu. No tak to mě štve tohleto, ježišmarja. Oh, já se musím projít, tohle nezvládám. Tohle nezvládám. Tohle nezvládám, ty vole, to ne. To ne. Tohle to nedávám. Ježišmarja. Tohle ne, tohle nezvládám, tohle nedám. O můj bože. No to ne, to nemyslíš vážně tohleto. Ty kráso. No znova to dělat nebudu, rozhodně ne. Pokud se video líbilo, budu rád, že hodíte like a nejspíš se uvidíme zase příště, protože tohleto dělat znova nebudu. Nehodlám. Uvidíme se příště u Giovanniho. Mějte se, hobičky s vámi, zatím, čus. Ty volené tohle nedá.